Dobrý den, já vás moc vítám na další přednášce z bloku expertů a děkuji vám, že jste došli i v takovém posmoudném počasí, jako máme dnes. Dnešní paní přednášející je paní magistra Karolina Podloucká, která pracuje pro společnost EBSCO jako školitelka a více vám určitě o sobě ráda řekne sama. Já vám teda přeju, ať se vám přednáška líbí a určitě se nebojte využít prostoru pro diskuzi, který tady máme a klást otázky. Děkuji, a tímto předávám slovo. Děkuji, slyšíme se, dobrý den. Jo, děkuji, perfektní. Dobrý den, tak já moc děkuji za pozvání. Děkuji, že jste mě pozvali do vašeho blogu expertů. A teď jenom nevím, jak tam prezentaci přepnout. Jo, tady asi, že jo. Tak děkuji, že jste mě pozvali do dalšího bloku expertů. Každopádně, asi vám to tady říká moc lidí, já se za experta rozhodně nepovažuji, ale pokusím se vám předat alespoň to, co vím o EBSCO. Protože jsem tedy školitelka společnosti EBSCO, ještě jedno moje jméno je Karolina Podloucká. Než začnu, tak jenom chci říct, tady vidíte zářný příklad toho, jak se špatně připravovat na prezentaci. Protože já jsem svou prezentaci měla víceméně hotovou, ale včera o půlnoci už jsem to vzdala a říkala jsem si, že cestou vlakem do Brna to dodělám ve vlaku. A ve vlaku mi samozřejmě umřel počítač, takže výsledek je takový, že první stranu nemám, poslední stranu nemám a no, uvidíme, jak to bude. Každopádně skutečně radši, když se připravuji na nějakou prezentaci, tak je lepší se připravovat hodně dopředu a mít ten čas na to. Takže je to ostuda, já se přiznávám, já se omlouvám, podcenila jsem svůj počítač a svůj čas. Takže, než začneme, já jsem nazvala svou přednášku Objevte svět nejen elektronických zdrojů. Protože se budeme dneska bavit o EBSCO, což jsou převážně elektronické zdroje, ale já bych vám ráda i řekla prostě víc věcí i technologie pro knihovny. Řekla bych třeba i něco o tištěných knížkách, takže není to jenom co se týče elektronických zdrojů. A rozhodně bych byla ráda, kdyby to bylo interaktivní dneska, takže nevím, nakolik máte zrovna náladu povídat nebo se ptát, ale když se budete chtít zeptat na něco během přednášky, tak určitě jenom klidně zvedněte ruku a zeptejte se, protože případně můžeme nechat diskuzi na závěr, ale budu ráda, když mi řeknete vaše názory a budete se ptát, když něco zajímavého se budete chtít zeptat. Takže já než... Ano. Já když začnu povídat o EBSCO, tak já jsem pochopila asi, že tady do toho předmětu si zvete studenty knihovnictví a informační vědy, kteří třeba dneska dělají nějakou zajímavou práci, abyste se dozvěděli, jakým směrem se potom můžete směřovat, až dostudujete. Proto jsem se rozhodla nejdřív úplně na úvod říct vlastně, jaká byla ta moje cesta k EBSCO, kde teď pracuji rok a půl, takže to zase není úplně tak dlouhá doba, taky úplně nevím všechno, ale kdy začala ta moje cesta, v podstatě původně jsem vůbec knihovnictví studovat nechtěla, chtěla jsem být veterinářka a tady na Brně na veterinu mě nevzali kvůli zkouškám z biologie. A tak potom, vzhledem k tomu, že maminka byla knihovnice, tatínek, táta, profesor ekonomie, tak nějak jako vyplynulo, že jsem šla na vyšší odbornou školu informačních služeb v Praze, kde jsem vystudovala bakalářský obor a potom jsem přešla na Univerzitu Karlovu, na Fildu, na Ústav informačních studií a knihovnictví. A tam jsem vlastně studovala dálkově toho magistra, protože z finančních důvodů a časových vlastně jsem normálně pracovala a dělala jsem teda tu školu o víkendech,
a dělala jsem ji dlouho. Přiznám se, že jsem dodělala až po, když mi bylo asi 32, jsem dodělala magistra. Takže ta cesta studijní byla dlouhá, ale každopádně tehdy jsem pracovala ve firmě, farmaceutické firmě, jako konfigurátor, tam jsem nastavovala systém, takže trošičku tam ty informační vědy a to, co jsem studovala, tak to s tím mělo společného, ale úplně jsem si nebyla jistá, jestli vlastně chci potom se v tom oboru dál pohybovat a kam vlastně až vůbec se mi ani teda nechtělo úplně tím, že jsem studovala o víkendech, tak úplně se mi nechtělo se pouštět do studování. Ale nicméně změnila to jedna věc v rámci studia na Fildě se mi naskytla příležitost odjet na rok na stáž do Itálie, do Florencie, do European University Institute, což je vlastně instituce, která je spravovaná Evropskou unii a oni vypisují každý rok vlastně místa na stáž. A tak jsem se rozhodla, že to zkusím a musím říct, že to byl ten hlavní důvod, to byl ten bod, kde vlastně se mi to změnilo, to, protože jsem všechno viděla ohledně knihovnictví vlastně reálně. Co mě na tom uchvátilo, byla ta práce multikulturní, vlastně ta diverzita, rozhodně tam jsem potkala strašně moc lidí, s kterými jsem do dneška v kontaktu a dalo mi to hrozně moc. Naučila jsem se tam vlastně z praktického hlediska, jak funguje knihovna, jakým způsobem pracovala jsem na výpůjčním protokolu dvakrát v týdnu, potom jsem pracovala v meziknihovní výpůjční službě a hlavně v periodikách. Ty stažéři tam vlastně měli na starosti, dá se říct, celkem monotónní druh práce, zapisování nových časopisů a rovnání do regálu a tak dále. Není to nic, co by vlastně jakoby, řekněme, mě obohatilo v týdenní rutině, ale rozhodně ten koloběh vlastně celé té práce v knihovně mě to tam uchvátilo a taky to, že jsem se dostala do kontaktu s uživateli a mohla jsem vlastně vidět, jaké mají potřeby, vidět to chování těch uživatelů, jaké zdroje třeba hledají, jakým způsobem a tak dále. Takže tohle pro mě bylo jakoby rozhodující, abych tenhle obor dostudovala. Když jsem se potom vrátila do Prahy, tak jsem ještě tam odjela doksa diplomku, že jsem psala na téma informační systémy v Itálii, takže jsem tam ještě strávila asi 2 měsíce a dopsala jsem tam diplomku. Potom jsem tedy se vrátila do Prahy, dělala jsem magistra a začala jsem pracovat, nebo našla jsem si místo v knihovně Akademie věd a pracovala jsem na institucionálním repozitáři, kde jsme vlastně, nebyla jsem na to sama, tam jsme s kolegyněmi, nás bylo asi 5, takže jsme dělali vlastně zprávu institucionálního repozitáře. A mimo jiné jsme odevzdávali data do RIF, já nevím, jestli jste se o RIF učili, rejstřík informací o výsledcích. Takže kdyby vaše dotazy třeba směřovaly tímhle směrem, tak můžu zodpovědět. A jinak vlastně jsme měli zprávu na starosti zprávu repozitáře pro všechny instituty Akademie věd, nebo pro všechny knihovny a instituty Akademie věd. A trošičku jsem se tam začala zajímat i o otevřenou vědu, což byl vlastně jeden z důvodů, proč nejdřív jsem byla oslovena na tuhle přednášku, abych vám řekla něco o otevřené vědě, ale tím, že už jsem nějakou dobu mimo ten obor, tak jsem se rozhodla spíš to dát na EBSCO a říct vám něco o EBSCO. Takže díky tomu, že jsem začala sledovat vlastně problematiku otevřené vědy, tak jsem potom na to téma vlastně vedla nějaké semináře, přednášela jsem na konferencích a něco, asi jeden článek jsem napsala. A potom jsem to tady opustila, protože mě
práce v akademii bavila hrozně moc, ale co mi chybělo, byl ten asi ten multikulturní závčak nebo to prostředí. A já ráda mluvím anglicky, nebo mám ráda jazyky, takže jsem zkoušela vlastně hledat práci v zahraničí, protože by mi nevadilo se přestěhovat za prací, takže jsem zkoušela různé pozice otevřené knihovna v zahraničí, až jsem tedy se dostala vlastně do EBSCA, teda tady v Praze v pobočce, ale mám na starosti Českou republiku, nebo střední Evropu a jihovýchodní Evropu, balkánské země až po Řecko a Kypr. A vlastně školím EBSCO produkty a o té mojí práci potom budu mluvit až úplně nakonec. Takže to je moje cesta k EBSCO. Než začnu povídat o EBSCO, já jsem vám chtěla společnost představit, říct vám něco z historie a potom z produktů. Ale než začnu, tak by mě zajímalo, vy znáte EBSCO, víte, co to je, co poskytuje, víte o něm něco, mě by zajímala vaše zpětná vazba. Ne. Dobře. Takže ticho po pěšině, dobře, nevadí, tak třeba po dnešní přednášce se dozvíte víc. To vůbec nevadí. Takže nejdřív začnu tím, co vlastně EBSCO je. Není to vydavatel, není to klasický vydavatel. Vydavatelé publikují jejich vlastní časopisy, knížky, jiné druhy dokumentů a publikují je tady buď v tištěné verzi nebo v elektronické verzi. EBSCO, stejně tak jako, a já doufám, že když se budete potom v knihovnictví pohybovat, takže s EBSCOem přijdete do styku, asi nejvíc přijdete do styku s EBSCOem a s ProQuestem, což je tedy druhá největší firma poskytovatelů. A jsme tedy poskytovatelé, neboli dá se říct agregátoři, se tomu taky říká. A vlastně svým způsobem my spolupracujeme s vydavateli a potom následně s knihovnami, takže jsme takový jakoby mezičlánek, dá se říct. A my spolupracujeme s poskytovateli, je jich více jak 98 tisíc vlastně celosvětově, a zprostředkováváme jejich obsah a vytváříme vlastně databáze. V současné chvíli má EBSCO více jak 600 různých databází, ať už multidisciplinárních nebo oborově orientovaných. Budu o tom potom mluvit dál, ale nejenom databáze, ale časopisy, elektronické knihy a potom vlastně vytváříme i naše vlastní produkty, jako je například Discovery. Taky o tom budu mluvit. Takže vlastně předplatné a agregujeme ty různé druhy dokumentů od různých vydavatelů a tím vlastně ten obsah předáváme knihovnám a spolupracujeme s, jak jsem říkala, po celém světě, protože EBSCO je mezinárodní, takže máme pobočky nejenom v Americe, Jižní Americe, Evropě, Austrálie a tak dále. A spolupracujeme například s Oxford University Press, Encyclopedia Britannica, co tady mám dále, například Wiley, BMG a další. V podstatě jenom chci říct, že to není to soutěž, není to soutěživé prostředí, je to oboustranná, dá se říct, o spolupráce, protože vydavatelé vlastně díky tomu, že ten jejich obsah je indexován v našich databázích, tak oni se tím zviditelní. Oni vlastně zvýší se citovanost, zvýší se dostupnost těch jejich titulů. A nemusí třeba tolik moc sami jakoby investovat do třeba do marketingu a do té propagace teda toho jejich obsahu. A vlastně knihovny na tom také svým způsobem vydělávají, protože zaprvé tedy, když třeba má knihovna zájem o nějakou databázi, tak se většinou jim otevře 30-denní zkušený přístup. Možná jste se s tím setkali, že vám knihovna vlastně dává vědět k dispozici, že je tahle nebo tahle databáze k dispozici a zkouší si to uživatelé, zkouší si to studenti a potom následně, pokud tedy knihovna má zájem, tak vlastně dojde k zakoupení toho předplatného, které většinou bývá na rok.
My tam máme, co se týče, potom o tom budu mluvit, co se týče toho Discovery, například toho prohledávání, tak máme transparentní, říká se tomu relevancy ranking, to znamená vyhodnocení toho nejrelevantnějšího výsledku, když hledáte v té databázi. A ten vlastně, ten náš systém rankingu favorizuje ten obsah, rozhodně ne tedy daného poskytovatele třeba. Tak to jenom jsem vám chtěla na úvod vysvětlit, jaký je rozdíl teda mezi vydavatelem a agregátorem, a my jsme tedy ten agregátor neboli ten poskytovatel služeb pro knihovny. Jinak EBSCO vzniklo v roce, firma jako taková v roce 1944, a ta zkrátka EBSCO je jméno zakladatele Elton Bryan Stevens Company. Takže EBSCO je na trhu více jak 75 let a původně to byla vlastně malá agentura, která zprostředkovávala předplatné, a potom v roce 2013 se zrodilo, protože se firma spojila s HV Wilson Company, tak se zrodila EBSCO Information Services. A dá se říct, že spolupracujeme vlastně s knihovnami po celém světě. A jak jsem tady uvedla, je to jedna z největších soukromě vlastních společností v Spojených státech. A jinak firma tak jako taková má přes 6 000 zaměstnanců a více 1100 jich je tedy mimo Spojené státy. Takže my máme právě pobočky i v Evropě a jednu tady v Praze. A jinak, když jsem mluvila o tom, kdo využívá EBSCO produkty, tak v první řadě a samozřejmě největší jsou akademické knihovny. Ale nejenom, protože když třeba potom nebudete pracovat vyloženě v knihovně, ale třeba i v korporátních institucích, v bankách případně, i státní instituce používají EBSCO produkty, a ve zdravotnictví taky, protože máme vlastně medicínské databáze. Takže to jsem jenom chtěla zmínit, že teda samozřejmě ten největší skupinou jsou tedy akademické knihovny, ale potom i třeba městské knihovny, soukromé, školní a tak dále. A tady se mi právě ten slide nepovedl. Nicméně, tady jsem udělala jenom tak ukázku toho, které univerzity v České republice vlastně spolupracují s EBSCOem. Na prvním místě Masarykova univerzita, pak následuje Akademie věd, Národní knihovna, Karlovka, a vidíte tam vlastně, je to jenom výčet teda některých univerzit, ale vlastně většina těch největších v České republice spolupracuje s EBSCOem. A když mluvím o knihovnách jednotlivých, musím zmínit i Čekalitky konzorcium, takže konzorcium vlastně, což je pro knihovny rozhodně, je to jak bych to řekla, co to je to slovo, výhodné, tak je to výhodné vlastně, protože nakupují ty zdroje a ty databáze skrze jednotné konzorcium. A když jsem mluvila o tom, že nejenom tedy akademické knihovny, ale třeba i soukromé knihovny, anebo právě mluvila jsem i o zdravotnictví, takže třeba Ústřední vojenská nemocnice také používá nějaké naše databáze, a i třeba Česká národní banka nebo veřejný kancelář veřejného obhájce. Tak to jenom na ukázku, abyste věděli, kdo jsou naši koncoví uživatelé, nebo kdo jsou naši uživatelé. A teď, když jsem přemýšlela nad tím, jakým způsobem vám vlastně představit ty produkty, tak jsem vás nechtěla nudit výčtem jednotlivých produktů, takže jsem to vzala jakoby z druhé strany toho, když jednou budete třeba pracovat v knihovně, a já doufám, že budete,
tak jakým způsobem se k vám EBSCO produkty můžou dostat, jak s nimi můžete přijít do styku. Samozřejmě ne na všech pozicích knihovně. Já když jsem třeba pracovala v Akademii věd na institucionálním repozitáři, tak jsem věděla, že Akademie věd používá EBSCO, ale to bylo tak všechno. A vlastně tím, že jsem nepracovala v oddělení elektronických zdrojů, tak jsem o EBSCO moc nevěděla. Ale jsou tedy v knihovně určité pozice, kde zřejmě s EBSCO přijdete do styku. Tak první bych zmínila, jsou určitě služby čtenářům, anebo právě oddělení elektronických informačních zdrojů. Tam si myslím, že nejčastěji přijdete do styku právě s databázemi, které jsou v rámci předplatného. A všechno v pořádku? A EBSCO poskytuje vlastně databáze plnotextové nebo bibliografické, to znamená, dá se v nich prohledávat i plný text, a oborové nebo multioborové. Těch oborových, jak jsem říkala, je skutečně velké množství a jsou vybírány, protože EBSCO jako samotném pracuje hodně knihovníků, i třeba vlastně ti, kteří dělají knihovní sbírky, vytváří kolekce knihovní, tak to jsou všechno knihovníci. Takže ty vědecké databáze jsou koncipované prostě na ten určitý obor, aby vyhovoval tomu danému studijnímu oboru. Dále se určitě setkáte podle mě, pokud budete pracovat v oddělení služeb čtenářů nebo v právě elektronických informačních zdrojích, tak s e-knížkami, s e-booky, těch má EBSCO momentálně přes 2 miliony vlastně k dispozici. Takže buď to zase v kolekcích, anebo jednotlivé tituly. A poslední, co jsem tady vypíchla, je EDS, to je právě ten Discovery. Já budu používat zkrátku EDS, ale znamená to EBSCO Discovery Service. Což je tedy vlastně multiakademický prohledávač. A když jsem mluvila o těch vědeckých databázích, já jsem tady napsala pouze úplně jenom prvních pár, které jsou vlastně takové nejčastěji využívané. A ty, které jsem začervenila, tak ty zrovna jsem se podívala, že se mi vypíchla, že je tedy na Masarykově univerzitě zrovna máte k dispozici. Takže každá z těch databází, ta první třeba ta Academic Search, ta je multioborová, ale ty ostatní už se vždycky věnují konkrétnímu oboru. A tohle vám něco říká, viděli jste to někdy? Jo, super, to jsem ráda. Tak tohle je platforma EBSCOhost. A výhodou právě je, že většina těch databází, ne úplně všechny, ale velká většina, jich je k dispozici na platformě EBSCOhost, protože jde o to vlastně uživatelům poskytnout prostředí, na které budou zvyklí, a pak už je jedno, jakou konkrétní databázi budou prohledávat, ale aby pro ně bylo přívětivé a vlastně jednoduché to rozhraní a lehko zapamatovatelné. Mimo jiné máme třeba například i oddělení v EBSCO, vlastně, které se věnuje pouze chování uživatelů. Takže spolupracují právě s uživateli, dělají různé rešerše a dotazníky a vlastně zjišťují, jakým způsobem platformu přizpůsobit tomu, aby byla co nejdostupnější a nejjednodušší pro uživatele. Takže to jenom, abyste věděli, že všechny ty databáze jsou přístupné na většina z nich, na jednom rozhraní. A teď se podíváme tady na tohle. Říká vás to něco? Já doufám, že jo. Jak často hledáte v knihovních elektronických zdrojích vaší knihovny? Tady na tohle klikáte někdy? Ne? Je škoda. To je velká škoda. Takže když navštívíte stránky vaší knihovny, tak tady v tom, kde vidíte to rámečku, to Discovery Muni, tak po jeho rozkliknutí vlastně by vám tohle to mělo něco říkat. A jo, tak tohle by bylo, tak
Tak to už je lepší. To už je lepší. Tak to ráda slyším. Tak tohle je EBSCO. Tohle je jeden z produktů EBSCO, který právě, nebo právě jeden z těch jakoby největších to Discovery, které máte u vás knihovně k dispozici. A je to tedy produkt EBSCO. Víte něco o Discovery službách? Tak trošku. Tak já to shrnu, co je Discovery. Tak jak jsem říkala, nejenom tedy, že vlastně ten poskytovatel poskytuje předplatné služby kolekce e-knihy, ale právě i vlastní řešení, technologické řešení, a jedno z nich je Discovery služba. A možná se asi v budoucnu zase setkáte s konkurenčním Proquestem, kde mají Primo nebo Salon, ale Discovery služba je jedno prostředí, které je, může se nastavit vlastně na základě knihovny, tak jak knihovna potřebuje, jaké má potřeby, ale o co jde? Jde o to, že skrze Discovery máte k dispozici všechny elektronické zdroje, a nejenom elektronické, ale i tištěné zdroje, které má knihovna k dispozici, plus ještě navíc spoustu dalších indexů i indexovaných databází, které jsou v EDS vlastně od začátku nastavené. Takže abych to lépe vysvětlila, znamená to, že když budete prohledávat v Discovery, tak neprohledáváte jednotlivou databázi, třeba plnotextovou, ale vy zadáte klíčové slovo a najde se vám vlastně, ať už je to tedy databáze elektronická s kontextem, a nebo tady je právě ukázka toho, že je do Discovery zakomponován i knihovní katalog. Takže vy najdete i, kde konkrétně je knížka k dispozici, jestli je k dispozici, nebo jestli si na ní můžete dát rezervaci. A je to vlastně velká výhoda toho, že třeba ti uživatelé, kteří se orientují skutečně jenom na jeden daný obor, tak většinou rádi chodí vyhledávat pouze v těch oborových databázích. Ale pokud vlastně chcete skutečně prohledávat úplně všechno, co má knihovna k dispozici, a je to obrovské množství zdrojů, tak můžete používat tady to Discovery, tady ten multiprohledávač. Potom, abych vám přiblížila další ze zdrojů nebo z produktů z EBSCO, to je, když budete třeba v budoucnu pracovat v akvizici, tak se rozhodně, doufám, aspoň přijdete do styku s elektronickými knížkami a audioknížkami, které jsou zase buď to dostupné skrze kolekce, to znamená předplatitelská kolekce na jeden rok, a nebo se dají kupovat jednotlivě. A dají se kupovat dvěma způsoby a ještě je třeba možné taky sestavovat vlastně knihovně na míru kolekci knížek oborovou, jakou by potřebovala. A knížky, když se nakupují jednotlivě, tak se nakupují tady přes tu EBSCO Host Collection Manager platformu, která je dost podobná Amazonu, bych řekla, nebo jakémukoliv nakupovacímu portálu. Takže tady se dá nakupovat jednotlivé knížky do fondu. A tady je jenom ukázka Gobi platformy a ta je právě určená pro tištěné knížky. Takže jak jsem zmiňovala, že EBSCO vlastně nejenom tedy poskytuje elektronické zdroje, ale i tištěné knížky. Takže je to vlastně nákup jakoby klasický přes jakékoliv platformy, když nakupujete tištěné knížky. A teď přichází třetí část a tam já se přiznám, že nejsem až tak úplně kovaná. To je, pokud budete pracovat třeba, jestli jsou mezi vámi víc technicky založení, tak je možné, že v knihovně budete pracovat jako administrátoři nebo systémoví knihovníci. Každá knihovna samozřejmě potřebuje člověka, který se bude starat o administraci systému, ať už teda knihovního systému, anebo elektronických zdrojů a tak dále. Takže
Já vlastně ze své pozice jsem v kontaktu třeba i s administrátory nebo se systémovými knihovníkami, když jim nefunguje nějaký přístup, když potřebují něco nastavit a tak dál. A nejčastěji právě to bývá tedy, se setkávají s EDS, s Code Discovery Service, kde se třeba různě nastavují takzvaný Full Text Finder, nebo asi znáte SFX, Link Resolver, což jsou tedy ty řešení na prokliknutí plného textu z databáze vlastně ven na třeba na stránky vydavatele. Takže aby uživatel dostal ten plný text v každém případě, aby to fungovalo, tak to jsou tady ty Full Text Finder nebo SFX. A potom také samozřejmě, když se v rámci EDS třeba integruje tedy ten knihovní systém ALEF nejčastěji, tak to mají na starosti systémoví knihovníci. A potom jakékoliv druhy autentikace, protože samozřejmě do databází EBSCO musí být přístup povolen pouze ověřeným osobám, takže ty způsoby autentikace, těch je hrozně moc. A používá se nejčastěji shibboleth nebo proxy, ale říkám, to už trošku jdeme mimo můj obor, protože to už je na mě příliš technické. A každopádně, jeden z dalších produktů EBSCO je třeba OpenAttents, což je takzvaný single sign-on, což je řešení vlastně pro knihovny s tím, že je jedno přihlášení skrze všechny elektronické zdroje, které má knihovna k dispozici, ale třeba i přes Google. A poslední, co jsem tady napsala, s čím byste jakožto administrátoři třeba mohli přijít do styku, tak je Stax, což je řešení pro webové stránky knihovny. Tam si vlastně knihovna může jakýmkoliv způsobem poskládat svoje vlastní stránky. A ještě jsem nezmínila vlastně řešení pro nemocnice a lékařské obory, které jsou takzvaně evidence-based medicine, což jsou tedy databáze vytvořené na základě důkazů. A tam jsou, asi možná budete znát Medline databázy, která je produktem kongresové knihovny ve Spojených státech, tak my máme k dispozici vlastně jakoby ještě tu část plnotextovou a potom Dynamed anebo Nursing Reference Center, což jsou vlastně produkty pro studenty lékařských škol a to už nejsou jakoby databáze, ale to jsou spíš nástroje, kde oni můžou najít výsledky vlastně výsledky vědecké, které jsou založené na nějakých důkazech a také tam vidí videa, praktické ukázky, jak vlastně pečovat o pacienta, když studují zdravotnický nebo lékařské obory. Ale já tady rozhodně nechci procházet všechny produkty, abych tady byla propagátorem EBSCO, spíš by vás možná pak zajímaly třeba různě, jak EBSCO používat, citace, klidně se potom ptejte. Já jsem zmínila také, že nebo v abstraktu jsem říkala, že řeknu něco o podpoře Open Access, jakým způsobem firma EBSCO podporuje Open Access, protože ten je samozřejmě pro knihovny i pro uživatele důležitý, ať už se vlastně jedná o zviditelnění zase toho obsahu, o zvýšení citací. Myslím si, že je to v poslední době hodně velký trend, takže EBSCO se snaží přispívat, přestože tedy databáze jsou placené, tak se snažíme jakoby přispívat i do tohohle směru. A tam právě například tím, že v tom EDS, v tom Discovery systému indexujeme například klíčové repozitáře s otevřeným přístupem, jako je DOI, jestli třeba znáte, používáte, což je Directory of Open Access Journals. Tam vlastně můžete najít seznam recenzovaných časopisů s otevřeným přístupem. Potom například Hathitrust nebo Jan Štěpanský list,
což je člověk, který někdy v 90. letech začal vlastně skládat dohromady seznamy otevřených výsledků, vědeckých výsledků s otevřeným přístupem a dneska je z toho obrovitánský seznam a dá se tam vlastně prohledávat tedy open access materiály. Dál bych zmínila v podpoře open access databázi Lista, která je to zkrátka pro Library Information Science and Technology Abstracts. Tu máte také k dispozici ve vaší knihovně. A to je tedy databáze, abstraktová databáze, která je věnovaná pouze knihovnictví. Já sama tam letu taky něco hledám, když potřebuju. Najdete tam vlastně zahrnutí všech oborů, bibliometrie, klasifikace. Dá se tam vlastně na té platformě Excourse, na které je ta databáze přístupná, tak můžete filtrovat podle různých témat. Takže rozhodně v rámci vašeho předmětu bych vám třeba doporučila tady tu databázi Lista. Já sama ji tedy často používám. A poslední podporujeme Open Dissertations, což je zase databáze s disertacemi celého světa. Takže tímhle způsobem se snaží EBSCO podporovat i tento proud otevřeného přístupu. A potom také podporujeme open source projekty. Opět, jestli jsou mezi vámi ti techničtěji založení, tak já tady mám definici, protože já technicky založená nejsem v žádném případě. Vím, že se tam jedná o otevřený zdrojový kód, kde vlastně knihovna není vázána na nějakého dodavatele nebo na nějaký systém, ale může si tvořit ten svůj systém na základě vlastních požadavků. Možná vám něco řekne Koha nebo Evergreen, což jsou projekty, anebo také Folio právě, což jsou projekty, které jsou tvořeny knihovníky, a na základě různých aplikací oni spolupracují a tvoří tady ten otevřený systém toho open source. Tak v tomhle se tedy EBSCO také angažuje a podporujeme. A ano, a tady to už je slide, který tady nemá být, protože už, jak říkám, umřel počítač do vlaku. Takže poslední, co jsem chtěla jakoby věnovat tu část svojí přednášky, je té svojí pozici školitelky. Jak jsem vám už řekla, jak jsem vlastně, kde jsem, kterými knihovnami jsem prošla, než tady teď pracuji na pozici školitelky EBSCO, tak z vlastní zkušenosti, když bych měla popsat tu svoji pozici, myslím si, že je to něco, kde jsem se našla, protože já hrozně ráda komunikuju s lidmi. A mám ráda ten mezinárodní rozsah, jak jsem říkala, takže mě vyhovuje to, že vlastně můžu třeba se dostat do kontaktu i s cizinci, s lidmi z knihoven vlastně z jiných zemí. A co se týče té pozice, tak třeba za Evropu je nás 12členný tým, každý z nás má na starosti jednu část, jednu oblast, já to mám teda těch zemí takhle směrem na ty balkánské země jakoby nejvíc, ale co je podstatné říct, tak všichni jsme knihovníci. Vlastně EBSCO speciálně pro tuhle pozici vždycky hledá někoho, kdo je knihovník, protože jak jsem říkala, tak EBSCO pracuje na knihovníci, pracují na různých pozicích a vlastně chtějí, aby ten člověk měl knihovnické zázemí, aby měl nějakou praxi, věděl, jakým způsobem jaké jsou potřeby uživatelů a knihovníků. Takže to je k téhle pozici, co školím a koho konkrétně. A jak taky. Bohužel v téhle chvíli už jenom, nebo ne už jenom, ale převážně online. Takže co školím? Školím, a to je právě to zvláštní, vlastně velké spektrum. Buď koncové uživatele, což znamená tedy studenty magisterského studia nebo doktorandského studia. Potom školím akademiky
A potom také ne, že bych školila knihovníky, protože většinou tedy knihovníci s EBSCOM mají zkušenosti, ale spíš to bývají jako konzultace právě, nebo se na mě obrací, když potřebují s něčím poradit nebo něco nefunguje. Takže tímhle způsobem, a co vlastně školím, tak převážně ty produkty, které jsou v tomhle mém teritoriu k dispozici, což jsou vlastně převážně hlavně ty databáze, oborové databáze, elektronické knížky a Discovery a potom ty lékařské databáze taky. A jakým způsobem, já jsem měla bohužel tu smůlu, že jsem nastoupila před rokem a půl, což si dokážete představit, co bylo za načasování, takže přestože jsem vlastně měla mít tu možnost cestovat a setkávat se s knihovníky i se studenty a školit na místě, tak vlastně to dopadlo tak, že jsem si tehdy 1. dubna vyzvedla v kanceláři počítač a od té doby jsem tam nebyla. Takže pracujeme z domova. Takže i to školení vlastně muselo přejít do té online formy. Já si myslím, že jste tady někdy i dřív v minulosti měli někoho, kdo vám vyprávěl nebo povídal o online školení nebo vůbec o přednáškách online a toho, jak vlastně tenhle svět nás donutil tady přejít do toho online světa. Já se přiznám, že to nebylo jednoduché na začátku, protože vlastně jsem přišla do firmy a musela jsem se naučit strašnou spoustu věcí. Kdybych možná pracovala předtím v oddělení elektronických zdrojů, tak by mi víc věcí bylo jasný. Sice jsem měla za sebou nějakou zkušenost s knihovnictvím, ale zrovna ne teda přímo v tomhle oboru. A všechno jsem se to vlastně učila online, přes sdílenou obrazovku, přes Teamsy. Kolegy jsem potkávala jenom online, takže ze začátku musím říct, že tak ten rok asi trvalo, než se mi to nějak zažilo a všechno se to v hlavě srovnalo. A s tím, že tedy snad uvidíme, jestli se situace zlepší, ale já mám zatím zkušenosti jenom s online školením. A co kdybych měla možná vypíchnout jakoby pár bodů nebo rad třeba, kdybyste někdy přednášeli, nebo kdybyste vůbec, nemyslím tím teď jenom online, ale vůbec školení vlastně celkově. Tak a jak jsem toho dneska já zářím příkladem, příprava, jedna z nejdůležitějších věcí je příprava, která lesby zabere ještě mnohem víc času než ta samotná přednáška, nebo než to samotné školení, protože vlastně záleží, pokud je to veřejný webinář, nebo školení, tak vlastně se soustředím jenom na ten produkt nebo kdo jsou ty koncoví uživatelé. Ale pokud je to vlastně přednáška kdyby to byla teda přednáška třeba pro koncové uživatele Masarykovy univerzity, tak vlastně si musím nastudovat toho klienta, zjistit, kdo bude to koncové publikum, jaký máte přístup do databáze a tak dále. Takže ta příprava rozhodně zabere hodně času a potom při tom samotném, co jsou takové jako výzvy možná, nebo co jsem se zatím za ten rok a půl naučila při tom školení, protože jsem s tím neměla dřív zkušenosti, já jsem třeba přednášela občas o tom Open Science, ale nikdy jsem vlastně jako neměla ten kontakt nebo to, že přináším ty vědomosti někomu dalšímu. Tak rozhodně hlídat si čas, protože člověk si jako často rozvine myšlenku a rozvine ji trošičku jiným směrem a potom skutečně ztrácí ten čas a ztrácí se v tom kontextu. A je lepší jakoby věci spíš zjednodušovat a skutečně třeba, když to školení trvá 45 minut, tak se zaměřit jenom na to nejpodstatnější, neutíkat příliš od toho, co vlastně chci sdělit a vlastně potřebuji té krátké časové ose vystihnout to nejdůležitější. Pak je rozhodně nutné nemluvit moc rychle nebo zase nemluvit moc pomalu, mluvit srozumitelně, nechat prostor na dotazy, protože někdy to děláme tak, že vlastně uživatelé si to zkouší v databázi simultánně se mnou,
A potom jsou samozřejmě dotazy, takže se ptají, ale ono s tou sdílenou obrazovkou někdy to bývá bohužel komplikovanější. A potom samozřejmě musím vždycky tady to školení začínám nějakou PowerPointovou prezentací a potom vlastně tu praktickou část té ukázky nebo toho školení. Takže v té prezentaci zase třeba doporučuji jako nezahltit příliš moc textem, protože je lepší spíš o těch věcech mluvit a rozvést je vlastní řečí, než předložit vlastně slide, kde bude strašně moc informací a čtenáři nebo ti, kdo jsou školení, také nestíhají potom si číst a ještě vnímat, co ten dotyčný říká. Takže to je jenom moje jakoby zkušenost z toho, když školím. Já si myslím, že jsem skončila dřív, než jsem měla. Já 3/4 hodinky nemám toho víc. Tohle je vlastně všechno to hlavní, co jsem vám chtěla sdělit. Já jsem vám chtěla Evsku představit a říct vám tedy, jak to vlastně, a doufám, že v vaším profesním životě se s ním setkáte a přijdete s ním do styku. Ale určitě, pokud jsou nějaké dotazy na cokoliv byste se chtěli zeptat, anebo jakákoliv diskuze, tak budu za ní ráda. My vám moc děkujeme, určitě diskuze bude, já věřím, že studenti mají spoustu otázek. Tak možná využijem toho, že vás tady máme a podíváme se na nějakou praktickou stránku, když jsem studen informační studii a knihovnictví a vím, že existuje a funguje něco jako EBSCO, ale... A vím, že něco jako EBSCO funguje, existuje, ale příliš jsem to neslyšela a nevím, jak s tím zacházet a chci si najít nějakou publikaci pro svoji diplomku a správně ocitovat nejen do seznamu literatury nějaký bibliografický záznam, ale třeba cituju způsobem poznámky pod čarou a taky to chci nějak vygenerovat například přes citace pro. Tak jestli byste nám to nějak mohla ukázat, myslím si, že to by byla docela přínosná věc pro naši. Přímo myslíte jako no, jo, kdyby to šlo. No, doufám, že to uvidí studenti online. Kdybyste prosím neviděli sdílenou obrazovku, tak se ohlašte. Teď nevím, jestli vidí nebo nevidí, ne. No, oni budou psát do chatu. No, my ten chat máme otevřený, takže poprosím, jestli můžete někdo nám nahlas říct. Tak vidíte prohlížeč? Bohužel nevidíme. Aha. A teď už ano? Už ano. Super, díky. Děkuji. Takže myslíte ukázat třeba přímo odsud z vaší knihovny? Ano, z naší knihovny si potřebuji něco odborného vyhledat a potom to ocitovat. Tak, jak jsem říkala, se tam teda teď asi momentálně nedostanu úplně, protože nemám přihlašovací údaje. A tady asi nejsme na IP adrese, nebo nevím, zkusíme to, možná, že jo. Když budete tedy hledat, když budete právě psát nějakou svoji závěrečnou práci a budete hledat konkrétní nějaké vědecké články, třeba recenzované, tak já bych vám rozhodně doporučovala jít teda přes Discovery. A jsme tam, výborně, super. A mám třeba ukázat, jakým způsobem se tam hledá? Pomůže vám to? Já myslím, že taky, že to studenti ocení, alebo nevím, klidně, mě doplňte, co konkrétně vás zajímá, ale já bych klidně možná vzala svůj ten proces, že se vyhledávám a pak to chci ocitovat. Dobře, výborně. Takže tady v tom říkám, v tom Discovery máte k dispozici vlastně celý obsah, nejenom samozřejmě EBSCO databáze, ale databáze elektronické i ostatních vydavatelů, všechno, co má knihovna k dispozici. A když třeba začnu hledat, zajímalo by, no to možná něco z knihovnictví, bibliometrie zkusíme. Tak, bibliometrické analýzy.
Tak, takže tady se nám, jak jsem říkala, právě řadí seznam výsledků, které nejsou zaujaté vůči vydavateli, ale jde o ten obsah. A tímhle způsobem můžete tedy si vygenerovat, teď tady mám 157 tisíc výsledků na tu danou moji problematiku, což je samozřejmě hodně. Takže můžu je filtrovat, ty výsledky. A filtry se vám zobrazují po levé straně. A tady právě můžete si zaškrtnout buď to, což je jedno z nejdůležitějších většinou, filtrovat na plný text, nebo udělat na plný text, na pouze recenzované výsledky. A potom je tady limita na katalog Masarykovy univerzity. A to znamená, tahle limita nám vlastně, právě tahle limita nám bude limitovat pouze ty výsledky, které má knihovna k dispozici ve svých vlastních fondech. To znamená, museli by to mít v tištěné formě, v elektronické, v některých ze svých databází, ale nešli bychom tím full text finderem vlastně ven z databáze. Takže já tohle odškrtnu a potom tady můžete používat samozřejmě další limity, jako je datum publikování, pokud budete hledat ten nejnovější obsah, typy zdrojů. Zase můžu kliknout na zobrazit další, a kdyby mě zajímaly třeba konkrétně jenom elektronické knížky, tady je teda jenom jedna k tomuto tématu, největší množství jsou samozřejmě články. A potom, jak jsem mluvila, že se dá filtrovat podle různých témat, tak tady je limita témata, ty se nám zobrazí tady, a k tomu bych možná řekla právě k tomu, jak to EBSCO, možná vás bude zajímat, jak to EBSCO Discovery prohledává. Vy, když si zadáte nějaké klíčové slovo do vyhledávače, tak každý ten záznam v databázi je popsán určitými tématy a vy je vždycky vidíte tady dole pod tím záznamem, tady vidíte témata. A v momentě, kdy vy začnete prohledávat, tak na pozadí, jak jsem říkala, to je ten relevancy ranking, na pozadí systém prohledává určitá pole, je jich celkem 5 a první, které prohledává, jsou právě ta témata. Další prohledává název titulu, potom prohledává klíčová slova od autora, klíčová slova z abstraktu a tak dále. A na základě toho vám vlastně vyjede seznam těch nejrelevantnějších výsledků s tím nejrelevantnějším nahoře. Takže když budete hledat podle nějakého klíčového slova a náhodou to klíčové slovo nebude třeba v názvu, tak to neznamená, že to není relevantní výsledek, protože důležité je, aby se zobrazoval v těch tématech, kterým je vlastně indexován ten záznam. A to se právě spojuje tady s tou limitou těch témat, protože když kliknu na zobrazy další, tak si tady můžu vlastně vybírat v rámci těch bibliometrických analýz, co konkrétně, jaké téma mě zajímá. Ty jsou vždycky řazeny podle počtu nalezených výsledků, ale kdyby se vám líp hledalo podle názvu, podle abecedy, tak si tady kliknu na název a seřadí se mi alfabeticky. A kdyby mě zajímaly třeba citační indexy nebo datové analýzy, a nevím, pár jich vyberu, impact faktor, tak kliknu na aktualizovat a tady si tedy vyberu ty výsledky, které mě konkrétně zajímají, a pak se dá filtrovat samozřejmě podle vydavatele, podle publikací, názvu konkrétní publikace, podle jazyka, podle geografie. Tady ke geografii možná jenom řeknu, že to se nevztahuje ke geografii, o které záznam popisuje, ale k místu vydání. To znamená, že když si vyberu geografii, tady například to máme, tady například Čínu, tak to budou výsledky, které byly publikovány v Číně, ale můžou třeba pojednávat o Spojených státech. A poslední je tady poskytovatel obsahu. Když na to kliknu, na to zobrazit další zase, vždycky se mi jich tady zobrazuje až 50 v tom okně, tak v tom poskytovateli obsahu právě můžu vybírat ty databáze, které jsou indexovány v tom Discovery na základě toho mého klíčového slova. Tudíž, jak jsem říkala, nejenom EBSCO, například tady je Academic Search Ultimate a Complete, což jsou EBSCO produkty, Medline taky, ale pak tady máme Science Direct,
A pak tady máme IAAA, Green File a tak dále. Takže když by vás zajímala vlastně nějaká ta konkrétní databáze, tak si ji můžete vyfiltrovat taky tady. A tímhle způsobem, když provedete hledání v tom Discovery, tak potom máte tedy výsledky, které jsou, protože jsem tam zaškrtla ten plný text, tak které jsou plnotextové. A tady v horní části v tom bloku vždycky vidíte ty konkrétní limity, které jste použili, a které jsou aplikované. Takže kdybyste některé z nich chtěli zase odstranit, jako například třeba nezajímá mě na teď plný text, tak bych ho X-kem tady odstranila. A změní se mi samozřejmě zase ten seznam výsledků. A jak jsem říkala, ty výsledky jsou řazeny podle relevance, ale to si můžete tady změnit taky podle nejnovějšího nebo nejstaršího. Ale v tuhle chvíli máme ten nejrelevantnější výsledek vlastně jakoby nahoře. A potom právě, jak byste se ptala, jak dál pracovat s tím plným textem nebo jak citovat, tak já tady vidím, že je k dispozici plný text v PDF-ku, to znamená, když tam vidíte tuhle tu ikonu plný text PDF, tak vím, že to pochází z EBSCO databáze, to vidím i tady, že to je z Academic Search Ultimate, ale je dostupný i přes Full Text Finder vlastně, když na to kliknu, tak i protože samozřejmě chodí z různých zdrojů, tento Discovery je obrovitánská báze dat a záznamů, takže je možné, že tady ten zdroj, že je zrovna k dispozici jakoby z více zdrojů. Takže v momentě, kdyby tady nebyl právě plný text, což je například tady ten druhý záznam, kde plný text není, to znamená, že není z EBSCO databáze, ale je tady z IAAA, tak před pomocí toho Full Text Finderu se můžu dostat na plný text dostupný na stránkách vydavatele a tady bych někde našla PDF-ko a tady bych si ho mohla přečíst ten článek v tom PDF-ku. Takže tohle, co ukazuju, ten Full Text Finder, to je, jak jsem říkala, ten Full Text Finder nebo Link Resolver, který nás vlastně převede na stránky vydavatele toho plného textu. No a když se ptáte na ty citace, tak určitě já myslím, že máte u všech vašich záznamů citace pro, že tady máte možnosti překliknout na citace pro a tady tímhle způsobem vlastně to je propojený se službou citace a můžete si teda skopírovat citaci a vložit si ji do své práce. Takže tímhle způsobem je to rozhodně usnadněné. Poznámky pod čarou jste zmiňovala, teď nevím, teď si paní no, samozřejmě. Ale tak jestli studenti umí pracovat se softwarem citace pro, tak si myslím, že tam je to snadné. Že to už se tolik netýká EBSCO, ale spíš práce s tím manažerem citace. No, tady máte vlastně ty citace už tedy přednastavené, jinak co se týká toho plného textu PDF, právě když si ho třeba otevřu, jak jsem mluvila, o té databázi Lista, třeba kdybyste tam našli nějaký článek, tak tady vlastně v tom PDF-ku je možné taky citovat, ono záleží na tom, a teď se možná úplně nevím, abych nešla do pole, kde si nejsem úplně jistá, každá instituce nebo každá fakulta používá třeba jiný druh citací. A co se týče tady toho těch PDF-ek v EBSCO, tak po levé straně vlastně jsou různé možnosti, jak s tím plným textem můžete pracovat. Takže vy si ho můžete nejenom třeba tady stáhnout v tom PDF-ku do počítače a potom s ním nějakým způsobem pracovat, číst ho, ale po levé straně jsou ještě pravé, pardon, mě se plete levá a pravá vždycky. Po pravé straně jsou možnosti právě uložit třeba na Google Drive, pokud používáte Gmail, a nebo tisknout, poslat e-mailem ten článek někomu, když třeba chcete skonzultovat s vedoucím práce, tak mu to můžete takhle sdílet vlastně přes e-mail. A pak je tady tahle ta ikonka citovat. Takže tady u každého PDF, které je z EBSCO, tak je 9 přednastavených citačních formátů, včetně Harvardu, MLA a tak dále. Takže záleží na tom, který citační formát vlastně se používá, ale asi nejčastěji to ta ISO forma z těch citace pro, že jo, si myslím. Takže tohle asi pro vás nebude úplně relevantní. Ale tady možná ta poslední ikonka exportovat. Používáte citační manažery někdo? Mendeley nebo Zotero? Když tvoříte nějakou práci? Ne.
vlastně jakým způsobem si kategorizovat všechny ty výsledky, které potřebujete ke sepsání té práce, tak je samozřejmě vždycky dobré, abyste to potom všechno měli pohromadě a mohli to citovat. Takže když budete používat nějaký citační manažer, tak tady z toho PDFka si můžete jako první je právě export v tom formátu RIS, který si vlastně jenom vy exportujete, stáhnete k sobě do počítače a pak si ho naexportujete do Mendeley nebo Zotera EndNote podle toho, co používáte. A všechny ty bibliografické data z tohohle článku se vám tam převedou automaticky do toho citačního manažeru, takže to taky usnadní práci. No. To je asi to nejzákladnější k těm citacím a k tomu prvnímu textu, no, když tam najdete něco zajímavého, co byste chtěli použít. Děkujeme. Tak já teďka bych ráda mikrofon podala dál, takže kdo má nějakou otázku nebo chce něco doplnit? Dobrý den, já bych se zeptal na rozdíly vlastně v počtu předplacení databází, když to vlastně jsme v kontextu veřejných vysokých škol a soukromých vysokých škol. Myslíte, můžete mi to trošičku přiblížit, teď přeplacený jako... Jaký mají počet těch databází vlastně v rámci toho celého, vlastně jako by těch databází mají přeplaceno, protože vlastně čtená všichni vám vlastně databáze přeplacené, tak jaký je rozdíl vlastně v tom počtu těch přeplacených databází? Jako v počtu užívanosti, kolik... V kontextu vysokých soukromých škol, a veřejných škol. Tak je menší, samozřejmě. Tam se jako vybavíme o pár databázích a u těch soukromých škol. A u těch univerzit nebo vysokých škol, tam je to hodně často řešeno právě tím Discovery, protože v Discovery vlastně jsou nejenom ty databáze, které si knihovna nebo fakulta předplatí zvlášť, to taky záleží, to může být případ od případu, ale v tom Discovery vlastně máte indexovány i ty další databáze v rámci toho EDS, takže tam je ten počet neskonale vyšší než těch soukromých. Děkuji. A ještě bych se zdal na váš pohled na klady a zápory v kontextu vlastně porovnání metavyhledávačů a služeb Discovery. A metavyhledávači myslíte co konkrétně? Já si to myslím, že jsou vlastně dvě formy. Jsou metavyhledávači, které jakoby nějak jinak vyhledávají než Discovery služby, které vlastně, myslím, že metavyhledávači to mají nějak, to není úplně aktuální, ale už si právě to bylo přesně ten rozdíl, mě právě zajímalo, v čem vy spatřujete ten rozdíl, ty výhody a nevýhody těchto dvou jakoby způsobů vyhledávání. Já vám rozumím a tady kolega přikivuje na metavyhledávače, přiblížíte mi, co konkrétně tedy... No. Já vím, co kolega myslí, a já si taky myslím, že to má. Aha. On to je rozdílný, myslím, a už se týká, já týká na prezentaci, už to nepadlo už po nějakou další dobu, když jsem to měl zkoušku. Nicméně, ono to bylo vlastně záležený jak na tom, že ty metavyhledávače, myslím, není ten obsah úplně aktuální, že to nějak jinak... Jinak se to jako indexuje, jinak si to řadí ty výsledky. Nějak jinak, myslím, že to nějak jinak vyhledávali, že to... Jestli někdo si pamatuje jít, tak samozřejmě budu rád, ale bylo to vlastně založené na tom, že si to nějak jinak, myslím, že ty výhody byly spíš na straně Discovery služeb, ale nepamatuju si přesně, jak to, tak mě zajímá právě váš názor. Já rozumím, já už jsem teda ze školy trošičku díl, takže se přiznám, že teď úplně nevím, co pod tím meta vyhledávačem si představit, no. Takže se obávám, že vám asi nezodpovím tuhle otázku. Já v podstatě znám jakoby jenom Discovery pro hledávání, takže asi nejsem úplně ten pravý člověk na to, aby vám odpověděla, protože... Tak ještě někdo má otázku? Nebo nějaké doplnění? Dobrý den, já bych se rád zeptal, jaký máte názor na CIDU a Olympiádu, jestli vám to hodně škodí ve vaší práci? Jak to říct, no.
I když jsem pracovala v akademii, tak se to hodně řešilo. Musím říct, můj osobní názor, samozřejmě já musím zastávat určité názory, takže firemní, takže určitě nejsem pro. Já osobně, když jsem studovala, tak si myslím, že vzdělávací nebyl tak moc rozšířen, abych to sama vyhledávala. Osobně si myslím, že ty výsledky nejsou až tak třeba aktuální. Je pravda, že jsem neprohledávala třeba někdy v poslední době, takže nedokážu porovnat, ale jestli škodí, to těžko říct, to si myslím, že v tom globálním kontextu asi se nedá porovnat. Nicméně my se snažíme jaksi naučit studenty vyhledávat v těch recenzovaných zdrojích, těch, které jsou skutečně prošly nějakým recenzním řízením. Já neříkám, že na SciHubu tyhle výsledky nejsou k dispozici, ale snažíme se je podporovat, aby skutečně prohledávali ty nejaktuálnější vědecké výsledky, takže se snažíme tedy spíš nasměrovat tímhle směrem. Ale myslím si, že škodit, ono to asi bude vždycky. Myslím si, že tomu se nedá nějakým způsobem vyvarovat, ale já osobně samozřejmě nepreferuju. Jako na výhoda v tom je, že prostě tak stačí teda z toho důvodat a ten výstek vám nejde během chvíličky. A vlastně, když jsem se ptal s Klárou, které jsem mohl najít v rámci masaryčky, tak na tom chci pomít našel na během chvíličky. A používáte? A když nemůžu najít, nebo když nemám přístup vlastně k tomu textu, Protože vás odradí to, že musíte teda hledat někde ve zdrojích knihovny, když to nemůžete najít. Stane se, samozřejmě. My neindexujeme úplně všechno. My nemáme obsah úplně výsledku celého světa. To samozřejmě jako může se stát. No, já vám nemůžu ze své pozice říct, dělejte to, podporuji to. Ale asi chápu, že když potom člověk jako hledá něco a není nejúspěšný, takže potom tohle je úplně jednodušší cesta. No. Takže nepamatuje žádné právní kroky proti. Nevím o ničem. Přebíš právě před někdo takové, že se řešil spor vlastně sám sebe. A netuším, jak to vlastně vypadalo. No, já si myslím, že to snad nějak vypršlo, že to nemělo to nějakou dobu konkrétní, ale nevím, to jsme jenom 100%. Takže... Prostě. Díky. Já se tam možná přesunu ke studentům online, protože bych ukončila sdílení prezentace a podívám se, jaké jsou otázky v chatu a taky, aby vás online studenti trošku viděli. Tak a teď nechám asi na vás. Tak a možná teda vyzvu studenti, kteří psali do chatu, jestli se chtějí ke svým otázkám sami vyjádřit, sami přednést, nebo jestli je mám přečíst já. Takže máte slovo, můžete se vyjádřit. Dobře, tak já za Lukáše konečného přečtu jeho otázku. Co musím udělat pro to, abych mohl pracovat v společnosti EBSCO? Jakými kompetencemi musím disponovat? Hezká otázka. Já se přiznám, že v mém případě asi já jsem měla i v životě jaksi občas štěstí. Myslím si, že štěstí v tom taky hraje roli určitou. I to, že jsem třeba se dostala na tu stáž, která mě vlastně posunula v tom a otevřela obzory k tomu, abych se dostala a viděla vlastně, jak to chodí v knihovnách někde jinde. Takže jaké jsou kompetence a co pro to musíte udělat. Já si myslím, že je potřeba praxe určitá a je potřeba, většinou se tam jakoby bere úvahu to nějaká mezinárodní zkušenost. Já třeba za sebe můžu říct, že pro mě to byla skutečně velká zkušenost, takže kdybyste, nevím, jestli máte možnost třeba na Erasmus vycestovat někam, máte.
Evropská komise taky každý rok vypisuje vlastně výběrový řízení na stažéry do různých evropských institucí, do dokumentačních středisek. Taky znám spoustu lidí i z mého oboru, kteří to vlastně absolvovali. Já za sebe to můžu jedině doporučit. Co se týče teda těch kompetencí, řekla bych, že nějaká zkušenost ze zahraničí tam celkem asi hraje roli. A potom jazyková vybavenost s tím, že angličtina je samozřejmě na prvním místě, další jazyky, tím se určitě nikdo nebrání. A vlastně v mém případě třeba ta zkušenost, kterou jsem měla za sebou a vystudování magisterského oboru na našem oboru stačilo. Takže asi určitou praxi, no, bych řekla. Děkujeme, tak já se ještě podívám na druhou otázku rovnou. Nabízíte webináře také ohledně zprávy EBSCO Discovery Service pro knihovny a podobně na založení vlastní kolekce, i když to EBSCO jako takové moc nemá rádo? To nevím úplně, co tím myslíte na založení vlastní kolekce, ale určitě webináře na EBSCO Discovery Service děláme. Spíš jsou to webináře právě, protože abych možná vysvětlila, jakým způsobem já dělám nejenom veřejné webináře, ale i pro knihovny, ale samozřejmě pokud knihovna má právě zájem o školení, tak moje kontakty jsou na webu, můžou mě vlastně sami kontaktovat a požádat o školení, protože pro všechny ty školy, pro všechny ty zákazníky, pro všechny ty knihovny je to zdarma. Takže určitě i nastavování systému EBSCO Discovery, když je to něco složitějšího, tak už je tam lepší rada našeho technika, který vlastně se tomu vyzná víc, ale určitě tohle to taky poskytujeme. A já jsem tam vyjela, nahoru tam byly taky ještě nějaký dotazy? To ne, myslím, že to je v přednášce. Aha. Ty nové dotazy vyskočí dole, tak já doufám, že auto to takto myslel tu otázku, když tak ještě počkáme na nějaké vyjádření. No a mezi tím, kdo máš nějakou otázku, zamávejte na mě, nebo si vezměte slovo, ať se můžeme posunout dál. Tak pan Konečný píše, že děkuje za odpověď, takže asi jsem pokryla jeho otázku. Tak možná ještě třeba můžete zmínit něco pro naše studenty, kdyby je zaujalo vaše přednáška o EBSCO, řekli by si, že by chtěli k vám třeba na stáž nebo u vás posádat diplomku, tak jestli je taková možnost? Stáž v rámci EBSCO? Nejsem si úplně jistá, jestli v České republice poskytujeme, ale myslím si, že pokud by ten zájem byl, takže by bylo fajn třeba dát vědět a domluvit se. Myslím si, že by to mohlo být přínosné určitě pro studenty i pro firmu. Takže to jo. Super, děkujeme. Prosím. Tak ještě pojďme nějakou otázku. Určitě vás zajímá spousta věcí, tak se nestýďte. Můžete i, jestli se chcete zeptat něco k tomu, co jsem dělala předtím, na institucionální repozitář, na RIF, nevím, jestli no, se řešíte. No, možná bych se mohla zmínit tím, že jste taky z našeho oboru, tak to může být zajímavé určitě pro naše studenty, takže nevím, když něco... A už jste máte nějaké znalosti o RIFu? Chcete? Dobře. Jak jsem říkala, tomu Open Science, tam už jsem trošičku z toho oboru, takže tam vám asi nic konkrétního neřeknu, ale co se týká RIBu, tak vlastně asi víte, že výsledky, které jsou financované ze státních peněz, tak musí být nějakým způsobem tedy předávány a je tam ten proces toho hodnocení na základě Scopus a VOS a potom přerozdělování vlastně financí na základě určitého bodového hodnocení. Já se přiznám, že k metodice hodnocení už zase jsem nějakou dobu pryč z toho. Vím, že se hodně řešilo takzvaný kapemlejnek a přerozdělování peněz.
Nevím vůbec, jaká je momentálně situace, protože už v tom oboru nejsem. Co se týká předávání dat do RIF, tak my jsme vlastně knihovna Akademie věd jakožto centrální, tak jsme, která teda sídlí v Praze, tak my jsme pod sebou měli, nebo ta knihovna pod sebou má 54 dalších knihoven, které spadají pod každý ústav Akademie věd, biotechnologický ústav, matematický ústav a tak dále. A samozřejmě tedy vědci, kteří financují svůj výzkum na základě těchto finančních ohodnocení, tedy na základě těchto financí, tak když žádají o ten grant, když žádají o ty státní peníze, tak vlastně už v tom grantu musí vypsat, jakým způsobem ten vědecký proces budou provádět, co bude výsledkem toho vědeckého výstupu a jaké budou výstupy. To znamená, většinou tam bývá jeden, dva články jeden článek v časopise, dva konferenční příspěvky. To se může samozřejmě různě, záleží na tom, na jaký grant je to vypsáno. No a potom ten výzkum, který nějakou dobu trvá, a ten výsledek potom, když je to tedy článek v časopise nebo konferenční příspěvek, a to třetí si teď nespomenu už, co to bylo, tak musí být, ty data musí být právě předána do institucionálního repozitáře, což v našem případě knihovny Akademie věd byl ASEP, takže tam vlastně ti knihovníci z toho daného ústavu měli za úkol vždy jednou za rok tedy shromážit všechny ty výsledky za ten jejich daný ústav. A byl tedy jeden centrální repozitář přes celou Akademii věd a vlastně dvakrát do roka, jednou na jaře, to se dělalo takzvaný řádný sběr, a potom v srpnu se dělaly takzvané opravy. To znamená, že my jsme museli z toho institucionálního repozitáře ASE vyexportovat v různých formátech metadata těch jednotlivých výsledků. Jednalo se o skutečně obrovské množství záznamů a ty se potom předávaly na radu vlády a postupovalo to vlastně dál k tomu hodnocení. Potom vždycky v srpnu nebo přes léto se dělaly opravy, to znamená, když vlastně ten knihovník měl tedy článek, který zapisoval do institucionálního repozitáře, to vypadalo klasicky jakoby formulář, kam zapisovala, třeba knihovnice zapisovala metadata. Někdy se samozřejmě přepsala, bohužel, takže se stalo, že to na tu radu vlády tedy odešlo s chybou, pak si toho někdo všiml, takže se potom jednou vždycky přes léto dělali opravy, takže se museli přepisovat ty soubory, přepisovat se to tedy v tom ASEPu, v tom institucionálním repozitáři, exportovat znova ty soubory a ty se předávali dál. Takže tohle byla vlastně naše agenda. My jsme potom taky hodně sledovali tu metodiku, protože ta metodika se každý rok měnila. A vlastně tam bylo ještě propojování mezi Web of Science, protože jsme jednou za rok nahrávali impact faktory z Web of Science vlastně do toho ASEPu, aby taky bylo rozlišení těch impactovaných časopisů. Takže asi takhle spočívala v tom ta práce s RIVem. Děkujeme. Tak možná já budu mít teďka otázku na studenty. Kdo na základě dnešní přednášky si vyzkouší něco vyhledat z EBSCO? Zkuste zvednout ruku, ty, co jste online, zkuste se přihlásit, prosím. To je docela úspěch. Když jste se nepřihlásili, jaké mají důvody? Je to nějaká obava? Je to něco, co by vás... Pardon, vaše slovo. No já jsem to chtěla zeptat to samé, jestli to je nějaká obava z toho rozhraní, nebo spíš se bojíte, že by vás nezaujal ten obsah, nebo jaké jsou ty vaše důvody, že si to nevyzkoušíte. Je to něco, co můžeme tady na místě napravit? A nebo třeba, když teda píšete nějakou závěrečnou práci, tak jakým by mě zajímalo, jakým způsobem právě hledáte podklady pro vaši práci. Jestli tedy přijdete do knihovny a hledáte tištěné materiály, nebo právě sednete
počítači a tady se nám někdo hlásí, ale oni se hlásí, že budou vyhledávat, jo. A nebo jaký je vlastně váš postup, protože já si pamatuju, když jsem psala závěrečnou práci, což už je tedy skutečně nějakých 10 let zpátky, tak já jsem vlastně tu praktickou část dělala v té Itálii a potom jsem hledala zdroje, hledala jsem je nejenom teda v knihovně UK, ale i jinde. A je pravda, že někdy mě jakoby odradilo, že jsem nemohla najít ten plný text, nebo nevěděla jsem přesně, jak citovat a tak dále. Takže naprosto chápu, spíš mě jenom zajímá, jaká je vaše zkušenost a jak to děláte vy, aby jsme věděli, jestli můžeme něco napravit. Pojďte se někdo vyjádřit a říct, jak pracujete, nebo z čeho máte obavy. Já osobně dělám normálně v tom, protože potřebuju na diplomku, ale já se spíš chtěl zeptat, vy, protože mě ještě zaujala jedna otázka v kontextu kurikula u výzku vlastně, jak myslíte, že tam bylo v té výzku studovat vlastně zastoupen rozvoj informační gramotnosti jako v tom kurikulu, jak to bylo pokryt za ten studijní plán, ta informační gramotnost na UISKu. Bylo tam hodně těch předmětů na informační gramotnost a nějaké vyhledávání informací, nebo moc ne? Tak už je to taky další dobu, už je to skutečně 10 let nebo víc, takže to už se mohlo za tu dobu změnit, ale měli jsme určitě předměty a měli jsme i praktické vyhledávání, takže si pamatuju, že i v nějakých, teď nevím, jestli to byly konkrétně, myslím, že i EBSCO databáze, ale měli jsme, nevím, jestli znáte docenta Richarda Papíka, tak to byl potom můj vedoucí práce a ten vlastně vedl ty rešeršní strategie a ten nás vlastně prakticky učil, jak v databázích vyhledávat. Takže, ale jakoby na tu úplně informační gramotnost, jakým způsobem jsou dostupné zdroje a kde je můžou knihovnách najít, to si myslím, že tehdy za mě ještě úplně nebylo. Spíš ta praktická, možná Richard Papík se snažil o tu praktickou část. Co se týče citací třeba taky, no. Tak ještě nějaké otázky? Nebo když se vrátíme o krok zpět, ještě někdo by chtěl nasdílet, jak pracuje při hledávání zdrojů? Asi víš. Online studentů asi tak. Já koukám, tady jsou nějaké dotazy. Tady to by nám skočilo. To by skočilo. Takže nevyhledáváte, ne. Nepoužíváte. Dobré, příště mě studenti nevyhledávají. Ne, to jsem nechtěla říct, ale zajímalo by mě to, no, jakým způsobem tedy píšete práce. Tak fajn. Já právě využívám právě jiný na zkušený skopu z dokatáze a je to vlastně vyhledávání z něj. A právě spíš jako progres a vlastně trošku spíš konkurence. Rozumím. Přijde vám to přívětivější. No spíš tam třeba mojí diplomky, tak jsem tam nacházel víc článků a více smyslů. A to je určitě dobré vědět, to je jako pro mě důležitá informace. Takže přes Discovery, i když jsou tam teda, i když jsou tam výsledky pro Quest, tak to třeba moc nepoužíváte. Já jsem to používal hnedka na začátku, když jsem vlastně úplně nevěděl, čem budu hledat a kolik kde zjistím jako výsledku. A byl to vlastně můj první krok, bylo právě EBSCO, ale pak jsem vlastně přešel jako knihovně. Rozumím. No v podstatě my se snažíme studenty a koncové uživatele vlastně vůbec jenom jako navést na tu cestu do té knihovny, protože, nebo že vůbec existují nějaký elektronický zdroje, protože leckdy ani jako nevědí a teď přijdou do knihovny, jsou ztracení, nevědí vlastně, kde mají hledat, odkud začít a co udělají, takže jdou na Google nebo podobně a tam teda začnou prohledávat, ale na Google třeba Google Scholar taky nenajdou úplně ty nejnovější nebo recenzované články nebo výsledky, takže určitě se snažíme směrovat na tu knihovnu. No.
Tamhle vidím dotaz. Já jenom se chtěla říct, že vlastně vždycky, když vyhledám, tak já mám po tendenci si to dávat do těch záložek a pak jít dál. Když se k tomu chci vrátit, tak mi to dělá, protože mě tam hlásí, takže to je pro mě, takže to je pro mě to tam hlavní. A jaký záložky myslíte, teď nevím? Na tom Discovery? Ano, že se otevřu na mám opině, nebo tak, a prostě pak jdu dál a chci se k tomu potom vrátit a k tomu můžu přesudit. Protože po 30 minutách neaktivace té stránky se to ztratí. A znáte osobní složku na Discovery? Mám vám ji ukázat? Ne, neznáte ji. Tak ta by vám právě mohla pomoct. Vidíte, dobře, že jste to otevřela, tuhle otázku. Já budu zase... Takhle, jo? Tak, výborně, to je skvělý dotaz. Takže vy si takhle otevřete, jasně, vy si takhle otevřete třeba jeden článek, druhý článek, máte je ve více oknech a potom, když se tam chcete vrátit, tak už se tam nevrátíte. Tak tady na té horní liště, vidíte, je přihlásit se a je složka. A tahle ta složka, to je váš osobní prostor v rámci celého Discovery. To znamená, vy si tam můžete dávat nějaké záznamy a dáváte si je tam tím, že si pokliknete tady na tuhle tu ikonku. A když se vám zažlutí, tak se přesunula do složky. Je to něco jako nákupní košík vlastně a tam se vám to všechno ukládá. Ale ta složka má dvě možnosti. Buď to bez přihlášení, což je právě teď, jak dělám, já jsem se nepřihlásila do mojí osobní složky, a v momentě, kdy přestanu s databází pracovat, tak se mi to všechno vymaže. A to je z toho důvodu, když se vlastně používají počítače v knihovnách, aby teda ten, kdo přijde používat po mně, tak aby nevěděl, co já jsem si tam ukládala. Ale co vy můžete udělat, tak je vytvořit si svoji vlastní osobní složku. To se dělá tím, že kliknete tady na přihlásit se. Aha. A teď bohužel já nemám přihlášení, nevím, jestli vy máte. Nevadí. Každopádně, takhle já se vrátím zpátky. My tady asi nejsme na IP adrese, jsme? Jsme, ale tím, že já jsem přihlášena na počítači, tak bych se asi já musela přihlásit. Mm-hmm. Nevadí, tak já to řeknu jenom teoreticky, jak to funguje. Vy si tady, když ještě nemáte svůj osobní účet, tak si ho vytvoříte a to nemá s přihlášením do databáze nebo do Discovery nebo vašeho fakultního přihlášení nic společného. Tam si dáváte váš osobní e-mail, třeba Gmail nebo Seznam, je to vázané vlastně na ten váš e-mail a pak si vytvoříte tuhle tu osobní složku a v momentě, kdy si tam cokoliv pokliknutím teda tady na tuhle tu ikonku vlastně vložíte do té svojí složky, tak vám to tam zůstane uchovaný a když se tam podíváte třeba za měsíc, tak to tam vždycky najdete. Takže rozhodně je jednodušší právě, když procházíte databázi, všimnete si něčeho, co by vás mohlo zajímat, nemáte čas teď po tým procházet, tak si to jenom šoupnout do složky a potom ji najdete. A na základě toho, možná další věc můžu zmínit, si dají nastavit alerty na vyhledávání. To znamená, ale k tomu musíte mít právě tuhle tu osobní složku aktivovanou, protože alerty vám chodí na váš e-mail, na který jste se přihlásili do té složky. A v momentě, kdy vy necháte databázi proběhnout nějaký rešeršní dotaz, řekněme, tenhle jednoduchý, ale kdyby byl třeba nějak sofistikovanější, a chtěli byste dostat notifikaci v momentě, kdy bude do databáze přidán nový obsah na základě vašich klíčových slov, tak když jste přihlášeni do té složky, což já teď teda nejsem, a jsme na seznamu výsledků, tak kliknete tady na sdílet a alert e-mailem. A mě to teď říká, že pokud chci odesílat, tak se musím přihlásit, ale to já teď teda nejsem, ale kdybyste byli, tak vlastně tady se vám akorát zopakuje ten alert, na že to má být plný text recenzované na bibliometric, na analysis a tak dále.
a vyberete si, jak často má ten rešeršní dotaz běžet proti té databázi, jestli jednou denně, jednou za dva týdny, jak často vlastně chcete ten alert nechat proběhnout. A taky si tady můžete nastavit další věci, třeba jestli chcete zobrazovat jenom ty nejnovější články. A potom už kliknete jenom na uložit alert a já ho teď zruším. A potom v momentě, teda, kdy vlastně nový obsah do databáze na základě klíčových slov bude přidán, tak vám přijde notifikace na mail. A ještě možná můžu ukázat tady ten seznam dostupných časopisů a knih na Masarykově univerzitě. Tady vlastně můžete prohledávat ne pomocí klíčových slov, ale pomocí časopisů. Takže časopisů a vlastně i knížek, které jsou k danému tématu k dispozici v knihovně. To znamená, tady máme knihovnictví a informační věda, tak vidím, že máme celkem 640 publikací na tenhle ten náš obor. A když si tady kliknu, tak jsou tady zobrazeny abecedně a můžu zase po levé straně použít limity, pokud chci zobrazit jenom ty publikace, které jsou recenzované, nebo jenom na určité téma, anebo jestli to mají být časopisy nebo konferenční příspěvky a tak dále. A tady vlastně, když bych si klikla na ten detail záznamu toho časopisu, se vrátím zpátky. Kde pak byl? Já se podívám, jaký je přístup k plnému textu. To mě může třeba zajímat. Takže vidím, že je tady dvakrát přes EBSCO, jednou přes Hine Online, jednou přes Library Information Science Source. A vždycky vidím, že je vlastně teda ten plný text až do současnosti k dispozici. A když bych klikla třeba na Open Access, nic tady zase nepřihlásíme, nevadí. Každopádně, kdybyste tam klikli na ten detail, tak tam si můžete taky nastavit alert. To znamená, že v momentě, kdy je indexováno nové číslo do databáze, tak vám zase přijde upozornění na mail, kdyby vás zajímal ten konkrétní časopis. A nebo tady můžete hledat v publikaci. Přímo, můžeme to zkusit, přímo tady v tom časopise můžu hledat klíčové slovo. Takže tady se dá kombinovat. Bohužel v tomhle časopise nic v bibliometrii není, ale dá se kombinovat tímhle způsobem prohledávání klíčového slova v daném časopise. Ale jestli problém s těma záložkama, jestli by vyřešila vaše složka, což si myslím, že asi jo, tak to určitě zkuste. Jo, prima. Stačí se vytvořit svoji složku a pak si tam vlastně házet cokoliv potřebujete a vždycky to tam najdete. Super, děkujeme. Já jsem ráda, že jsme nakonec přišli na další a další věci, co můžou být užitečné pro naše studenty. Takže tam se ještě nějaká otázka? Pokud ne, tak bych to pomalu uzavřela, protože čas už nám vypršel. Takže já vám moc děkuji za přínosnou přednášku a i diskuzi. A těším se, že se třeba někdy zase uvidíme na nějaké jiné akci. Já vám moc děkuji za pozvání. Jsem ráda, že jsem se s vámi mohla seznámit a tady podiskutovat. Mějte se krásně, hezký večer.